Sponzorem pořadu je Albixon, váš bazénový specialista číslo 1 v České republice. Tento pořad vám přinášejí trendové sedačky Fáze. www.sedačkyfaze.cz Profi.cz Inkasní společnost na vymáhání a správu pohledávek po celé České a Slovenské republice. www.správavašichpohledávek.cz Móda značky Top Secret, exkluzivně v Čechách. reportershop.cz Top Secret, exkluzivně v Čechách. Na www.reportershop.cz Dnes uvidíte nejlepší českou plavkyni posledních několika let, Simonu Baumrtovou. A tak je jasný, že ji hodíme do bazénu. Tak je může, jo? No určitě. Jo. Nejlepší česká plavkyně Simona Baumrtová je naším dnešním hostem v Limuzíně. Ahoj. Ahoj. Jseš skutečně nejlepší? Tak v posledních pár letech mám nejlepší výsledky, jo. Takže si jo. Tak píšou to na internetu o tobě, teda jsou to tvoje stránky, takže to může být zavádějící, proto se ptám. Tak mě to píše sestřenice, sama si to nepíšu, ale tak to mě má asi ráda, takže je to fajn. No, ono vlastně, každopádně si podle mě jediná česká plavkyně, která jezdí třeba na tréninky limuzínou. No. Tak to rozhodně. Dneska jsi to zahájila vlastně. Tak když by se tomu dařilo, tak my bychom tě vozili po každý, tak tady na ten trénink. V Chomutově, tak to by bylo Chomutově. Super. No to je pěkná trasa zrovna pro nás. To se nám v podstatě vůbec nehodí, takže to se na to těšíme. Ale já bych sem teda s tebou chtěl probrat několik těch sportovních klání, který máš za sebou, mistráky, že jo, Česká republika, olympiáda a tak podobně. A chtěl bych tě na konci i ponořit do bazénu, jestli bychom mohli. Jo, jako násilím samozřejmě. To bude super. Že bychom vyzkoušeli nějaký ty fíle a triky, které vy tam používáte. Při tom plavání. Že ti to mám naučit všechno. No v podstatě tak jako nejenom mě, že by tak jako ten zbytek tak diváků. Není problém. Jo, že dneska třeba konečně se naučíme se znak. Tak a znak je vlastně tvoje hlavní disciplína. Mm-hmm. Tak to třeba vůbec neumím, že to bude sranda. Vzal jsem si na tebe fakta, protože to je strašně dát, který jsou jako relativně důležitý. Můžu to projet s tebou, jo, tady. Jo, jo. Tady nejlepší plavkyně České republiky v letech 2009, 10, 12 a 13. Souhlasí, ale to co, jako tak 14 tady chybí? No 14 ještě neskončil ten rok a v roce 2011 se mi to nepovedlo moc to plavání. Jo, takže ve 14 si ještě v naději pořád. Ještě v naději, ještě máme zimní sezónu. Takže, takže to tam si skočí třeba v únoru, nebo kdy to tak vám no, to končí. No, leden jo, únor, tam no, máme dobře. Já teda to musím říct, on se teda u ženy nemá říkat věk, ale u tebe ještě můžu, ne? Jo. 24 let to je... 23. 3? 91. Kdo to počítal těch 24, vidíš? 91, no dobře. Ano, znamení tvoje jako osobní znamení. Pana. To musí být ryba, to není. Ne, možný. Pana. Pana, jo. Čekal bych rybu, dobře. A hlavní disciplína teda znak, jo. A teď ty úspěchy tady. V kategorii seniorů. Jak se to může stát v těch 23 letech, že to je? My to máme udělaný tak, že máme juniorky jenom 15-16 let. Jo, a pak už jsme, seniori. Takže ty ve svých 23 už si... Už jsme na masters dokonce. Pak už je důchod teda. No, tak říct. Do kolika vy tak můžete se ještě tam no, cachtat? Tak jako 35 max si myslím. A to už není jiná kategorie, jo? To potom, teď už seš teda v těch seniorech. No, ty profesionálové. Pak už jsou jako All Stars nějaký. Ne, pak jsou právě ty Masters, který už to nedělá jako profesionálně, no. Jo, takže... To už je za zásluhy potom už, jo, že ještě vydrželi. Jo. Ale máme dobrý v Čechách. Takže největší úspěch je v kategorii seniorů. První místo, 50 metrů znak mistrovství Evropy. Ano, jo, to se zimně. Se tady píše. Jsi to potěšilo ještě kolega zpětně. Pak jsi tady byla několikrát třetí v Berlíně, zase 50 metrů a 100 metrů znak. To byl světový pohár. No. Ale to z Berlíně jsme měli mistrovství Evropy ještě a to se nepodařilo úplně podle plánu. Tohle je 2013 teda, no. Já to beru jako ty největší úspěchy teda. Pak je tady šestý místo na mistrovství světa v Barceloně. Ano. V dlouhém bazénu. Ano. To je, jak je dlouhý ten bazén? 50 metrů. To není moc dlouhý zase, jako podolí. Jo. Dobře. A pak je tady desátý místo na olympijských hrách v Londýně. 100 metrů znak. Jo, to bylo super. To bylo super, jo. Jo, to nikdo nečekal. No, já jsem se zlepšila totiž strašně moc. A bylo mi přání dostat se do semifinále, to bylo jenom 16 nejlepších. Tak jsem to povedla, byla jsem strašně ráda, bylo to super, no. No a co člověk prožívá v té olympiádě? Jako víš, že si tam říkáš, tady jsou prostě jenom ty nejlepší, ty jsi tam teda asi jela jenom tak jako
se rozplavat, jo? Jo, jako přála, pro zkušenost. Jako přála jsem si být v semifinále, ale pro mě byl obrovský úspěch se tam dostat. No ale celá olympiáda byla prostě skvělá, no. Já si to užila, jako si myslím, že jako se vším všudy. Jenom takže i s kalbou teda. Jo, ale trochu mě mrzí, že jsme odjížděli o týden dřív, než to skončilo. Já jsem nebyla ani na zahájení, protože jsem plavala obden vlastně, ale už je to takový, že, jako, že bychom přišli ve tři a už se nenadovší ten cyklus, takže to jsem tam nešla, ale tak mě mrzí, že jsem nebyla ani na tom zakončení, takže to jediná je taková skvrga, ale jinak... Takže dva večírky si vynechala, jinak si stihla všechny. Jo, snažili jsme se. Já to vidím podle toho, že jsi přišla sem a říkala si, ty bláho, dobrý, tak to, tady to bude dobrý, tady se mi líbí. Takže takhle nějak to probíhalo na olympijské... Takhle jak to probíhalo na olympiádě teda? No ne, tam se plavalo samozřejmě. To byl ten, no, tak jako to samozřejmě, ten že hlavní plavalo. Účel toho. Jo, ale jako příjemný to účel, vedlejší. Doplňková byl vypít věc. Všechno, co tam ještě měli. Ne, to ne. Tak decentně, nemůžeme dělat ostudu českému, České republice. Takže jste byli zavřené někde, stejně ty sportovci vždycky to popíjí. No, nebyli moc. Nebyli? Protože ve vesnici tam se vynášely ty alkoholy a všechno takhle. Oni i informace nemohlo... se vynášely teda, takže jo, my to samozřejmě víme, jako no, co se tam odehrávalo. Jedu teda dál ty fakta, jo? České rekordy, a tady bych teda rád takovou to chvilku vydržel. Těch je poměrně dost, ne? 38krát mistrně České republiky. V letech 2006 až 2014. To, ať počítám, ano. Jak počítám. To jsou ty seniorský právě. Tak to je 8 let, ten průřez, a 38krát si byla mistrně. Za 8 let. No. Vy máte to nějak často, to vaše no, mistrství? No, protože tak mi nezávodí. Máme dvakrát za rok, ale já plouvu víc. To ještě nevychází? Ale plouvu víc disciplín. Jo, takhle, to se počítá teda v každý ty disciplíně. Je hnedka prostě mistr republiky. No. Aha, no tak to asi rozebírat nebudem, to by bylo na dlouho. No proto my nedostáváme auto za mistra republiky, jako v jiných sportech třeba. No a vy jste teda ošizen? Jo. Dostáváme medaily a diplom. A nic jinýho. Ještě dneska uvidíte, jak dopadne sázka mezi mnou a Simonou. Kolik ty lidí máš v tom svým týmu teda, aby si mohla být tak šikovná plavkyně, jako seš? No, tak táta je můj doktora trenér, pak mám druhýho trenéra, fyzioterapeuta mám dva, maséra, psychologa. Psychologa máš taky? Mám, no, 6 let a jako díky bohu za něj. Tak po těch večírcích, veď. Ty večírky jsou právě to dobrý ještě. Jo, já myslím, že vždycky po večírku právě, hele, to zase bylo hrozný, musíš, já musím teďka na půl hoďky k tobě jen trošku ne, se to ne, vrátit to do děje ne, zase. To ne. No a co je teda hrozný v plavání na těch disciplínách nebo na tom průřezu tou sezónou, že potřebuješ toho psychologa? No já mám největší problémy s hlavou, že jako třeba od sebe hodně očekávám nebo hodně vnímám to, že ostatní ode mě hodně očekávají a hrozně mě to svazuje. To mě teďka hrozně svazovalo třeba na Evropě v Berlíně právě. Já jsem říkala, no tak jako jsem nejlepší nebo prostě mám na medaily a tak. No a pak jsem jako skočila do toho bazénu a nebyla jsem tomu vůbec já, že jsem sice uplavala rychle, byla jsem dvakrát pátá, ale prostě úplně jiným projevem, prostě jak kdyby tam za mě skočil někdo jiný, no. Takže tady to s tím teďka musím právě zítra k němu jdu, tak to s ním musím hodně pořešit. Jako po dnešním natáčení musí zítra k psychologovi teda. To se to ještě nestalo, to si první. To nás až mrzí možná zase, to jsme neměli v plánu. Ne, to spodě. No a ten tvůj trénink teda spočívá v čem? Že člověk by čekal, že plaveš, to se asi nabízí. Nabízí, jo? A no. Krom toho plavání, jak probíhá ta příprava? No, tak většinou já mívám od pondělí do soboty tréninky. Ve vodě jich mívám tak 8 až 10, takže dvakrát denně, čtyřikrát většinou. A ještě mezi tím mívám tak třikrát, čtyřikrát suchou přípravu. A to je buď to v posilce, nebo se svojí vahou, balanční pomůcky a takový ty. No a nechodím běhat teda. Za den teda toho otrénuješ kolik? 5,5 hodiny. No. No tak počkej, to je vlastně jako té práce ta pohodička, na trvalý pracovní poměr v podstatě. Ne, tak ono zase je to rozcvičení předtím, že jo, potom nějaký masáže a právě ty psychologové, to je všechno prostě navíc, takový ty rehabilitace a to. Takže zase ještě k tomu musí připočíst, ale ty čistý práce je prostě 5 hodin třeba. Takže 5 hodin teda ty čistý práce a pak ještě máš toho psychologa na 2 hodiny, aby si se to ne, to je většinou jenom hoďka, ono vždycky zastaví pryč za hodinu a jdeme domů. Už si dobrá, už zase můžeš přijít zítra. No a teď bych potřeboval nějaký ty fíle toho plavání, jo? Yep. Zatím teda si můžeme začít na suchu, aby jsme se tak jako roztrénovali. Yep. Co teda ten plavec, aby ti mohl konkurovat, vlastně musí podstoupit všechno? Nejdůležitější akt, co dělá každý plavec, je rozcvičuje si ramena. Takže hýbe takhle rukama různě. To, co známe z těláku, prostě jo, klasika, jo, přesně, jo, plácečka sem. To dělají fakt všichni. Jako, přijdeš na bazén a všichni dělají takhle, mávají rukama, se prostě pozná, že je to plavec. To je první věc.
A pak je to strašně různý, no. Někdo se jako pak už moc nerozcvičuje, že stačí udělat jenom tohle a jde do vody. Přicházíš někde, vidíš prostě někoho, tak to je jasný plavec tohle, jo. A že k tomu se přidají ty ramena, že jo, takže to je úplně jasný. No, no to je úplně jasný teďka už, no. No. A pak já nevím, no, co tak jako to že... To všechno už teda? To je tak jako to hlavní. A to trénuješ 5,5 hodiny teda za den tohle. Ne, tak pak samozřejmě se to odvíjí podle sezony, v jaký fázi jsme, jestli je to jako vytrvalostní, jestli už je před vrcholem, pak se to i zkracuje ty tréninky, takže už to není 5 hodin, ale třeba jenom 2,5. Takže to už je pohodička. No, no a tak jako skočíme do vody, rozplavem se, máme hlavní sérii, vyplavem se a jdem domů. A to je celý. No, no tak to je docela pěkný sport zase. Můžeme tu přípravu a všechno, co souvisí teda s tím plaváním, spáchat i v bazénu? Jako tedy dneska? No, jako kdy jindy, že jo, samozřejmě. Je takhle. No, tak jako... Můžeme si na to hrát, no. Můžem, tak to je hezký, můžeme si na to hrát, ale výsledek by byl, já bych sem opravdu jako chtěl nějaký závod, aby dneska proběh. Víš, že ty jsi tam měla třeba jako plavání v bazénu na krátkou trať? To si myslím třeba, že bychom jako mohli si zazávodit. Jo, takhle. Tak jako v pohodě. Jo? To klidně můžeme. Dobře, takže my teďka zastavíme u bazénu. Ty nám ukážeš principy teda plavání a... Takže rozcvička. Hlavně se roztrénujeme a potom my jsme teda došli do nějakého závodu, tak aby jeden z nás dneska byl mistr světa, nebo mistr České republiky minimálně. Jo, tak to je dobrý. Takže doteď jsi byla nervózní, ty teďka budu teda já, jo? Vystřídáme si to. Konečně, bylo na čase. Takže Simo, mistři mají přednost, jo? Děkuji, děkuji. Takže napřed ty, 38krát a pak dlouho nic a potom já. Tak poslouchej, tady vlevo máš několik fešáků, který si můžeš vybrat. Mm-hmm. A nechávám to na tobě, jo? Třeba mě osobně by stačil tamhle ten zadní, ten napravo. No ale já si myslím, aby to bylo fér, tak já si vybrá ten největší, ale... Jo, tak... Ať se ukážou schopnosti, že jo? Tvoje. No, naše. Dobře, tak jdem na to. Tak dáma má přednost. Tak já jo. Se tam bojím. Řekni nám teda, co všechno vlastně potřebuješ jako profesionálka mít k tomu, aby si svůj výkon tady mohla předvést na 100%. Ručník, čepička, brejličky. Počkej, já to zkontroluji teda, aby jsme jako věděli, o co jde. Brejličky. Brejličky, to si můžu tady zkoušet? Určitě. Jo. Nosem nahoru, zobáčkem nahoru. Je to má i nos. Aha, dobře. A čepička je? To se taky nějak dělí jako na nějaký principy? No, tak tady ta je beze šva, takže to je dobrý, protože vlastně je to taková jako 3D, takže lepší aerodynamika. Jako na každou hlavu, jo? Ne, že to líp přilne na tu hlavu, no. To že tam jako se nebrzdí. To si nemůžu vyzkoušet tím pádem, to bych ti zvětšil. Ne, to je v pohodě, jo. To ono se zase stucne. Můžu si ji vyzkoušet? Jo, určitě. Co, no, nádhera. Myslím, že od tohohle dílu už to budu mít po každý takhle. Okay, no a pak už jenom ručník potřebuješ, nic jiného. No. A silný paže? Ještě pití. Jo? Hmm. Okay. A to nemám. Dobře, my bychom chtěli několik úkonů vidět, jo? Jednak jo. Taková ta největší finta, to je taková ta otočka na konci, že jo? Když někam doplaveš, pak tam uděláš toho trojitýho salchova se třemi vruty a plaveš zase zpátky. Tak to bychom chtěli naučit a pak jenom nějaký ty základní, jako takový ty prsíčka. A znaky. Paní Radovou z hlavou na hlavě. Něco tak, jako aby jsme vždycky tu stovku zaplavali. Za kolik to vlastně plavete vy vždycky? Já mám 54 osobák. 54 máš osobák, tak třeba za 2,50 bychom tak zaplavali, abychom se potkáme někde na závode. Zadrženě, tak, jo, rozumím. Tak aby to, tak aby rozumím, to vyšlo. No tak to je pohodička, jo. To nám bude stačit tak 20 minut. Tak do bazénu. Jupi. Jo. Takže mám normálně jak jako startu na závody. No jako na startu, mám to tak písknout nebo něco? Ne, v pohodě, až startu sama. Jo, dobře. Takže můžem, jo? No určitě. Tak jo. Výborně, já si tu teda sednu, jo? Jo. Yeah. No a teď nám řekni teda ty principy, ty jsi říkala, že jsi specialistka na znak, tak co teda při znaku bych já měl, když takhle plavu? No tak jako celým principem znaka je asi, že musíme mít tělo jenom u hladiny nahoře a mácháme rukama takhle pozadu, to je vlastně celý princip plavání znak. No, já to asi předvedu. Jo, máchání je dobrý, to se chytíme, tak jestli bys si teda mohla domáchat sem. Tak jo. Jo. No. To vypadá v pohodě, to se chytíme teda, takže máchačka jasná. A teď teda to nejzásadnější z mýho pohledu, to jsou takový ty salta pod tou vodou, co děláte na konci toho bazénu. Jo, tam se každý z nás vždycky topí, takže jak to tam funguje, co se musí? No, ono na bazéně je takový téčko, taková černá čára, podle který poznáme, že se máme otočit do kotou. Jo, tak já ti budu dělat to. To já nepotřebuji. Tady to poznám, ale na závodech je to, když jsem nějaký zblbý z toho závodění a nervózní, no. Tak tam je téčko prostě. Jo. Aby si věděla, že už je ten kotou. Jo.
Jak by si plavala furt čelem do té zdi. No. Protože většinou koukáme jako na zem, nekoukáme před sebe, ale na zem. Takže jako bychom si to třeba nevšimli. No a vlastně jenom uděláme jako záběr rukou a přehodíme nohy a ty vlastně celý. No, tak to si nás to naučila, tak jestli nám to ukážeš, tak asi budeme rádi. A aby jsme to viděli, tak já tu na tebe něco mám totiž. Jo. Vypadá to jako klacek trenéra, bych tě mohl pozbuzovat v tom bazéně. Ale to je podvodní kamera, takže jestli teda ty nám dáš tadyhle to saltíčko, tak já bych se to natočil, jo? Počkej, já to vyzkouším, hele. No, ty jsi moc rychlá, ale. Dobře, tak to já asi budu muset běžet tím pádem, jo? Oni vám tam taky jezdí, ne? Nějaký ty kamery určitě, že jo? No tak je to hodně podobná situace jako na mistráku tady, viď? Počkej ještě, já ještě nejsem připravený. Já vím, že musím běžet, takže já se musím připravit. Tak ready, jo? Tak vám se píská, nebo co? Já to startuju. Jo, ty to startuješ? Jo. Dobře, i když já jsem trenér. Jo. Dobře? Tak můžeme. No je fuč. To bylo pěkný, akorát jsme to nestihli vůbec. No, když by nebyl v plavání, tak si myslím, že by to mělo větší smysl, ale. Já si taky myslím. Třeba když bych já skákal žabáky na druhou stranu, tak bych to musel být dřív, ne, zákonitě? No, tak jako nevím, určitě jo. Aha, tak já to odpočítám, vydrž. Jdu do bloku. Tři, já jdu radši dál od té vody. Dva, jedna, teď. Závod, ale já se nerada namáčím, takže já končím a někdy budu. Počkej, ty se nerada máčíš? Nemám to moc ráda, takhle navíc. Příště nasedne do limuzíny Ivan Hlas a naštěstí už se koupat nebudeme. Slavit se budou jeho 60. Dívejte se i za týden. Sponzorem pořadu je Albixon, váš bazénový specialista číslo 1 v České republice. Tento pořad vám přinášejí trendové sedačky Fáze. www.sedačkyfaze.cz Profi.cz Inkasní společnost na vymáhání a správu pohledávek po celé České a Slovenské republice. www.správavašichpohledávek.cz Móda značky Top Secret, exkluzivně v Čechách. reportershop.cz Top Secret, exkluzivně v Čechách. Na www.reportershop.cz